živá. Urania uvádí. Vítejte v Danýdnu. Je to dokonalé město, ale až od doby, co se tu objevil jeden velmi zvláštní pes. Je na čase přestěhovat se. Je to náš domov. Prapradědeček byl přesvědčený, že je tam ukrytý poklad stříbrozubé Sally. Nechce, aby se stěhoval. Když ho najdeme, nebudu muset. Tohle město umírá. Skvostná báječná svoboda. Tohle rozvěste. Jak nebezpeční tihle fešáci jsou? Stvořil jsem ji, aby našla pirátský poklad. Páni, je fakt rychlá. Nejsou žádný důkazy, že byl savojský safír ukrytý v Danýdnu. Ona je radar. Rádiově aktivovaný dublony akumulující Rex. Tohle je klobouk mého prapradědečka. Ze všeho nejmíň potřebujeme živit psa. Pořád za mnou chodí. Myslím, že jste našli savojský safír. Jdu za náčelníkem. Zavolám ti ho. Hej, šéfe! Tohle je skutečně dokonalý safír. Můžu vrátit Danýden na mapu světa. Míško, popatříš, pojď za svým pánem. Au, ne! Říká, že je bionická. Bionická? Co to je? Že můj pes je superhrdina. Do moře! Chci se s vámi dohodnout. A na čem? Mám plán, který by mohl být dobrý pro obě strany. Chtěli jste toho kluka unést a vyměnit za safír. Jsem starosta a chci odsud zmizet. Do kanceláře. Radar, udělej něco! To je nehoráznost! To vy jste do ní chtěl dát všechna ta hejplátka? Tady uniká policii, ne nám, pojďme! Tady je strážník Milligan, co se děje? Uprchlí trstanci v Filipi Park, 10.20. Kam zmizeli? Radar! Radar, příběhy superpsa. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Urania uvádí. Fajnermanovo divadlo. Úžasný Semprýny. Zrušeno. Jistě se musíte mýlit. Nemýlím, Auguste. Při posledním setkání jsme řekli, že už je tohle poslední účinkování. Co pan Fajnerman, jsme totiž domluveni? Pan Fajnerman už nemá v této věci žádné slovo ani mít nebude. Co je to? Váš příkaz k vystěhování, takže do konce dnešního dne musíte vyklidit budovu. Je to zázrak! Hlediště je plné diváků. Oh, jako na zavolanou? Jen se přišli schovat před deštěm. Obejdu je, aby zaplatili a vy je zabavte, dokud prší. Vida, řekl bych, že je čas vystoupit. I kdyby se vám dnes večer podařilo nějakým zázrakem vyprodat sál, nebude to stačit. Dal jste mi čas do konce dnešního dne. Seženu ty peníze Aloysiusi? Nebo se jinak nejmenuji? Úžasný Augustus Semprýny! Děkuji. Bravo! Procestoval jsem všechny kontinenty. Studoval různé kuriozní záhady světa. Odhaloval dávná tajemství a objevoval klíče k jevům považovaným za nadpřirozené. A některá tato tajemství vám dnes ukáži. Grácie. Jste příliš velkorysí. Grácie. Grácie. Oh,
Jaká okouzlující směs mecenášů se tu dnes sešla. Teď bych tady uvítal asistenci dobrovolníka. Vás, slečno. Jo. Ano, vás. Přišla byste, prosím, na jeviště. Podpořme ji potleskem. Tak, vaše ctěné jméno? Gertruda Gambletonová. Gerta Gambletonová, dámy a pánové. Gertruda. Tudy, Gerto. Tato nádherná skříně ze dřeva z lesa poblíž mystického chrámu Dálného východu. Ustupte dozadu, ostatní zařídím. Dobře. Prostřednictvím tajemné skříně vstoupí Gerta do neviditelné říše. Ujišťuji vás, že je to zcela bezpečné. Vida, já říkal, že se s vámi podělím o tajemství, nebo ne? Prosím o potlesk pro slečnu Gertrudu Gambletonovou za její velkou odvahu, dámy a pánové. Děkuji, slečno. No, držte si klobouky, protože toho mám pro vás mnohem víc. Věci, které jste v životě nikdy neviděli. Je úžasné. Ano. Skvělá show. Opravdu si dokážete poradit se vším, pane. To je show business. Jak jsme na tom? Skvěle oproti jiným večerům. Ale měl pravdu, nestačí to. Ne. Pořád jeden. Billy, kdy zavře zastavárna? Za půl hodiny. Fajn. Dej mi půl hodiny a vše srovnáme. Dobře. Pane Semprini, tady Gertruda z představení. Báječná show, velice zdařila. Postrádám ale bohužel velmi důležitou věc a doufám, že mi ji pomůžete najít. A je to. Ahoj, Greto, vy tady postrádáte důležitou věc? Ano, brož z diamanty, květinový design. Dovolíte, trochu se tu porozhlednu. Tady nebude. Měla jsem ji na sobě, když jsem přišla a když jsem šla na jeviště a během vašeho vystoupení zmizela. Bude to jenom chvilka. No, možná, že někdy jindy. Opravdu už musím jít. Už teď mám spoždění. Kam pak? Musím do za obchodem. Magický biznis, to není vaše věc. Víte, já se bez ní vážně nemůžu vrátit. Je to významný rodinný šperk a nesnesu pomyšlení, že bych ji ztratila. A nebo možná, že byste ji sebral vy. Madam, já si vyprošuji takové... Poslyš, ty malý podvodníčku, byl jsi odhalen. Jen mi vrať tu brož a já nic neřeknu. No, tedy já nikdy. I kdyby někdo vzal ten váš nevkusný šperk, jsem si jistý, že by ho využil lépe než vy. Já vás žádám, ať ho vrátíte. Magický biznis, jo?
kdo si zvolí, buď připravený na cokoliv. Dokud nedostanu, co mi patří, ať tvé tělo žije v tomto tlášti! Kouzelníkův plášť. O téměř 86 let později. Ahoj. To ne. Ahojky. Oh, Christine, nevšiml jsem si tě. Jo, tancovat? Zatím nevím. Nejspíš půjdu. Pohodě? Já... už musím. To je dobrý, to... Dobrá, dáme baseball. Chase a Toby jsou kapitáni, ostatní dozady. Eli. Isaac. Hudson. Zeke. Reed. Zane. John. Hunter. Wyatt. Brazos. Charlie. Bezva, jo. Do toho. Ve skutečnosti neexistuje žádná fyzikální analogie popisující, co se děje uvnitř atomů. Atomy, jak řekl John Gribbin, se chovají jako atomy. Nic jiného. Tím otvírám prostor pro otázky. Paní Weaverová? Paní Weaverová. Žádné smlouvání. Paní Weaverová, nějaké dotazy? Ne, vůbec žádné. Četla jsem tvou seminární práci. Biochemické vlivy na organickou solidaritu? Přesně tu. Chceš-li někoho kopírovat, vyber si méně složité téma. Co prosím?
ten jazyk a teoretické spekulace, to není práce žáka 8. třídy. Je to přece množstvím hodin samostatného studia. Když se podíváte do... Vážím si tvého upřímného zápalu. Pokud se ale nepřiznáš, půjdu tě nahlásit. Napsala jsem to sama, přísahám. Podíváme se, o čem píší tví spolužáci. Jak měsíc ovlivní příliv a odliv. Fotosyntéza a já. A pak tu vidím tyhle ty biochemické vlivy na organickou solidaritu. Ani nevím, co to znamená. Kdybyste se obtěžovala to přečíst, věděla byste to. Nemůžu za to, že zbytek třídy sdílí jednu mozkovou buňku. Někdy si ji půjčte, chybí vám. To už stačí. Co je to? Zásuvka, do které ti vůbec nic není. A děj, ať se neopozdíš na další hodinu. Je to vážně k steku. Být dospělá, nechovala by se ke mně tak. Vývrová je zlá na všechny. Tohle je jiné, Jacku, víš, co myslím. Tommy, Jay to napsal pomocí umělé inteligence. Charlie? Samozřejmě, ten že ty ne, ale to je Tommy C. Kluci! Jasně, tak Vývrová nedává, jak moc seš chytrá. Ale aspoň tě na těláku nevyberou jako poslední kvůli výšce. Až se strapníš před holkou svých snů, budeš ještě na tělákrát vzpomínat. Stejně mi nepřihráli. Ani jednou. Ukážem jim to, až budem velcí. To si ještě počkáme. Ber to z té lepší stránky. Dnešek už horší být nemůže. Co? Mami! Ne. Poslyšte, jde jenom o víkend. Kdo naplánuje poradu na Halloween? A co koledníci? Na ta party, mami. Já vím, omlouvám se, ale tohle nám může pomoct. Už musím jít. Musíme jít k babi Feinermanové. Jsem dost starý, zvládnu je, hej. Ano, ale ne. Její televize je takhle malá. A taky nemá internet. Řekla nám to jasně. Jdem se zabalit. Díky, Jacku. Jak moc je to zlý? Ne tak, aby se bylo čeho bát. Mami, seberou nám dům. Ne. Pracovali jsme hodně tvrdě, to nedovolím. Dobrá? Fajn. Takže za 10 minut. Ano? Běž. Nemůžu se jen tak někde nabíjet. Máme nebezpečně málo zásob a po každém vyřčeném zaklínadle jsem ještě starší. S tím. Samé haraburdí, co jsme našli v 95. Už jsme to tu prohledali od zhora dolů. Neprohledávali jsme to ale na jevišti. Proč by měl být zrovna nahoře? To ti mám zase zdůrazňovat časovou citlivost našich činností? Musíme se koukat všude. Ano, madam Vývrová. Půjdu se podívat do místních bazarů. Až se vrátím, chci kompletní hlášení. Třeba nás neslyšela. Zkus to ještě. Tady jsou moje kuřátka, tak jen dál. Ha? Tak jo. Pořád ta samá televize. Už 37 let. Takové už nevyrábějí. To teda ne. Pecka. Je tady, aby vyvětrala ta plesnivina. Přinesla jsem ji z půdy hned, jak mamka volala. Jo. Fajn, dejte si věci dozadu a buďte tu jako doma. Budu v kuchyni.
No, mohlo to být horší. Bude večeře při svíčkách. Cože to je? Prý krabice na kufru. Podívejte se na to. Hele, koukněte na mě. Babička má největší sbírku kostýmů na světě. To budou kostýmy z divadla. Aha. To by šlo. Padouchu, propust dámu ve žlutém, jinak poznáš můj hněv. Tak si ji vyprosti ze sevření mýho chladního háku. Úder pod pás. Nepokoušej mě. Poleduješ si. To máš. Člověk je mladý jen jednou. Nastala chvíle mý pomsty. Mě nikdy nedostaneš na kolena. Že ne? Nepodaří se ti srazit mě na kolena. Uvidíme. Vaše loupení a drancování rozhněvalo samotného Poseidona, boha všech moří. No ne. Umím gestem ruky rozdrtit celé armády, pokořit jakékoliv království a přivolat krakena, který si s vámi poradí snadno a rychle. Vy piráti jste krátcí na můj důvtip, můj účes a hlavně mé neuvěřitelně pěkné nohy. Pro boha. Co mi nabídnete za svoje ubohé a nicotné životy? To mi nedělej. Aha. Zamířit! Běž! Pál! Nemohli jste si pomoct, co? Uteč! Oh, můj bože! Správně, raději uteč! Babi! To snad ne... Dělej! Teď poznáte hněv mocného Poseidona! Hej, stůjte! Jděte pryč! Pane, co jste udělal Jackovi? Lidi, to jsem já! Babi, nějaký cvok nám vzal Jacka! Ne, já jsem Jack! Dokážu to, Charlie! Tvým snem je hrát za Clippers! Jenom náhoda. Vážně, Olivie, vývrová tě naskla z plagiátorství, ale ty seš jenom moc chytrá. Vy jste mě sledoval už ve škole? Ne, jsem to já, Jack. Hele, mám svoje oblečení. To je ale křiku. Jste všichni v pořádku? Jo. Nezlob se, babičko. My si jen... hráli. Udělej to. Co se to s tebou děje? Jak se cítíš? Cítím se, no... normálně. No a jak s ním? Staře, chlape. Hodně staře? Asi jako máma. Ty je 37. Přesně tak. Zkusím to. Tak ukáž. Páň.
Baví je to být vysoký. Pár centimetrů a takový rozdíl. Děti! Děti! Tady dole! Slyšíte to? Ten hlas děti. Zní tak... Slyšíte mě? Tlumeně. Potřebuji vaši Vy to pomoci. Neslyšíte? Teď si to vyzkouším já. Třeba ten vnitřní hlas patří k dospělosti, kdo ví? Tohle mi nedává absolutně žádný smysl. Dochází vám to? Teď můžeme dokázat všechno, co dospělí. Hlavně nic neuspěchat. Pojďte o ty věci zjistit víc. Šprte! A co kapsy? No jo. Nic. Tady je další kapsa. Je tu jméno. Augustus Semprini. Zkusím ho najít. Jo. Dobrá. Augustus Semprini. Něco jsem našel. Poslední mizení. Nevyřešené zmizení kouzelníka Augusta Semprinio. Hele. Naposledy byl viděn ve Feinermanově divadle. Tohle není kostým. To je kouzelníkův plášť. A nemůže jich být víc? To můžeme zjistit. Tady ho viděli naposledy, předtím než zmizel. Určitě zažilo lepší časy. Jo. Babička říkala, že chlap, co ho koupil od jejího pradědy, ho zabednil a nikdy nebyl uvnitř. Měli bychom začít v zákulisí. To zní logicky. A pravděpodobně nejstrašidelněji. Zůstaňme pohromadě, Charlie. A hrůza. Co to je? Co? Nevěřím vlastním očím. Musím to ohlásit. Lidi? Hele, něco tam je. Charlie, soustřeď se na odměnu. O to teď nejde. To je... Dneska nechci dostat vzteklinu. Pojďte, jdeme. No. Vem to. Přihraj! Mám! Tady! No. Dobrý. Tak pojď! Jedu! To je ono! Na mě! Co to dělá? Charlie? Tady! Jsem volnej! Hele! Vrátíš nám ho? Jo! Na. Díky, hoši, sorry za vyrušení, rád jsem si s vámi zahrál. Dobrý. Madame Vývrová! Jsem tak utahaná. A po plášti absolutně nikde žádná stopa.
Co se toho týče, madam Vývrová? Ale mám neuvěřitelný kašmírový svetr. Nechápu, proč se ho někdo zbavoval. Madam Vývrová! Co je, ty užvaněná potvoro? Já ten plášť viděla. Berto, nedráždi mě. Přísahám, madam Vývrová, když jste byla pryč, vloupali se sem děti a měli ho sebou. A kde jsou teď? Odešli. Odešli? To je všechno? Vyletěli netopíři a byla tam spousta křiku a všechno bylo velmi chaotické. Já mám jeden den, aby byl cyklus kompletní a ty si tu jedinou věc, která by všechno ukončila, necháš proklouznout mezi chápadly? Přines mi křišťálovou kouli. Bohužel není dostatek oleje a obávám Už se, mě že... začínáš štvát. Máme zásoby, které vystačí jenom na jeden pokus. Tak ho provedu správně. Tak, co uděláme teď? Můžeme jít na přednášky na vysokou. Nebo na akční film pro dospělí. Hej, děti! Fajn, tak už jste to taky slyšeli. Jo. Možná proto, že jsme ho už oblíkli všichni. Podívejte se sem dolů. Ano, tady, snažím se s vámi mluvit. Co to je? To jsem já nebo on? Ano, díváte se na mě. Já chci, abyste mě osvobodili. Ale nevíme jak, pane. Pozorně poslouchejte. Musíte najít Gertrudu Campbelltonovou. Je jediná, kdo dokáže kletbu zlomit. Co to znamená? Najít Gertrudu Campbelltonovou. Ale... pokud zmizel ve 30. letech, tak... ona už bude spoustu let mrtvá. Prošvihneme večeři. Charlie! Co? Ten plášť. Jasně. Vy jste příkladná vnoučata. To mé staré srdce opravdu potěšilo, že se tolik zajímáte o to divadlo. Víš něco o kouzelníkovi Augustovi Semprínim? Ty myslíš toho, co zmizel? Víte, tehdy jsem ještě nebyla na světě, ale psali o tom všechny noviny. Bylo to všude v titulcích. Všechno je v knize. V knize? Ano. Je to divadelní kompendium Feinermanovy rodiny. Je to jen souhrn zajímavostí a vzpomínek. Vím jistě, že se vám to bude líbit, děti. Je to jako vrátit se v čase. Počkej, vrať, co mi patří a zbavím tě kletby. Co to je? Domnívám se, že je perfektní období roku na mluvení o Fantomovi. O Fantomovi? Ano, z Feinermanova divadla. Ale zní to děsivěji, než jaké to bylo. Víte... hned poté, co kouzelník zmizel a než bylo divadlo nadobro zavřeno, tajemné vzkazy, jako je tenhle, se objevovaly všude. Nevěděli, kde se vzkazy berou a co vlastně znamenají. Myslela jsem, že tak chce můj praděda přitáhnout k divadlu pozornost, jen aby si přilepšil. Bože, dělal, co se dalo, jen aby to tam udržel. Jeho ztráta mu zlomila srdce. GK. Gertrude. Kamoška. Rychle, Berto. Ano, madam. Snažím se, jak to jen jde. Mám to. Tady to je. Vida, funguje to. Jistě, že ano. Stvoření noční. Cena má pícho. Ukaž mi, co vidíš. Dej mi svůj zrak. Ah!
Pusť ho! Vrať to, Havrane! Ne! Sundejte to! Sundejte to ze mě! Letí na mě! Letí na mě! No ne! Je tu zas! Ne! Leď pryč! No! To se často nevidí. To tedy ne. Naše poslední šance! Mé vzácné oleje a byliny, vyniveč! Je to marné! Ne tak docela, madame Vývrová. Fuj! Nejsem ani o chlup blíž. O, madame Vývrová, nemluvte tak, zníte pokořeně. Nemyslím si, že máte pravdu. Tím chci říct, je to teď sice vzhůru nohama, ale když se na to podíváte mýma očima, my jen potřebujeme najít ten dům. Dobře, tak na co čekáš? O, jo, fajn. Dobrá tedy, dobrá. Omlouvám se, že jste musel čekat. Předpokládám, že je všechno v pořádku. Ano, ta exekuce je definitivní. Zítra touhle dobou to bude vaše. Jaké máte s tím místem plány? Nějaké nápady už mám. Bylo to tady. Nic neslyším. Jacku? Nic. Takže to není pláštěm. To on kontaktoval nás. Že? Třeba ho my sami přivolat nemůžeme. Ne, něco nám chybí. Pomalu zapadá slunce. Možná jde o denní světlo. Jo. Možná. Jo, tohle nechceš. Jacku? Kam to jdeš? Nemělo cenu jí to dál rozmlouvat. Ahoj. Chtěl jsem se tě včera ve škole na něco zeptat. Tohle neskončí dobře. Ne, zasáhneme. Říkal jsem si, víš, že když... Tak tady jsi, tati. Co? Pojď, jdeme pozdě. Oh, a promiňte, s někým jsem si vás spletl. Pojď. Jdeme pryč. Co mě to napadlo? Hlavu vzhůru, můžeš se vrátit. Ah, zdravím. Jsi v pořádku? Charlie, je ti něco? Ne, trpí jen má hrdost. Pojď. Ahoj, Jacku. Já. Vlastně ahoj. Máš už nějaký plány na Halloween? Annie a já chceme jít tancovat. Jo? Za chvíli nám začíná film. Uvidíme se na té party. Doufám, že jo. No tak vidíš. Právě jste změnili celý můj život. Neblázni, to ty sám. Dobrá, Casanovo, než se setmí, musíme být u babičky. Jaký krásný den. Jak dlouho ještě bude na tom růžovém obláčku? Víš, opravdu jsem myslela, že dopamin do rána vyprchá. Jo.
Radši jdem, Olivie. Tak jo. Tady je moje raní ptáče. Hezký Halloween, Jacku. Je to nejlepší Halloween, o jakém jsem snil. A nejčipernější. Pojď, jdeme balit. Nemáš být už na služební cestě? Nevyšlo to. A jsme v pohodě? Jo, všechno je fajn. Tak jo, vstaň. Pospěš, jdem. Vystěhování? Doufal jsem, že vás tu dnes najdu. To nedává smysl. Jak můžete... Všechno je možné, pokud umíte zatáhat za správné nitky. Tohle je fakt špatný. O co tam jde? Kdo je to? To já nevím. Ale zvládnu to. Stačí jeden podpis... A zbavím vás tohoto žrouta peněz jednou pro vždycky. On je skutečně v excelentním stavu. Konstrukce je bez poškození. Máte opravdu skvělý dům, paní Feiner... Feinermanová. Děkuji. Vy jste... Oh, jo, ovšem, jsem Semprini a Plášť, advokátní kancelář. Moc mě těší a rád bych vám pomohl s touhle... s tím pánem. Proto jsem tady. To musí být nějaké nedorozumění. Já nemohu než s vámi souhlasit a právě proto jsem také dnes tady. Přidej, dělej! Takže... Když jsme přezkoumali písemnosti ke kauze a soudní dokumenty, došli jsme k velice pevnému závěru. Závěru? Ano, závěru. A povíte mi, jaký je? O tom tu chci s vámi mluvit. Vy jste toho namluvil až moc. Zaber! Jack už tu konverzaci protahovat nemůže. Pane, jakže se to jmenujete? Semprini a Plášť? Semprini. Kde jsem to už slyšel? Jsme tu už od 30. let, na naši dlouhou historii jsme pišní. Skutečně? A nikdy jsme neprohráli. No, všechno je jednou poprvé. Tohle bych ignoroval, mám... To vy ale nemůžete, takže pokud už jste skončil se zdržováním, rád bych... poslední věc, když dovolíte. Tak jo. Takže, my máme závěr této kauzy. Proto jsme si zažádali o vydání soudního rozhodnutí... ohledně prodeje této nemovitosti. Dobře si to prostuduji. A ozvu se vám do konce dnešního dne. Já nevím, jak poděkovat. To není nutné. Je to přece moje práce. Podívejte. Asi pravděpodobně víte, že si nemohu dovolit platit právníka. Tím se netrapte. To je jako pro bono práce, nebo? O, ne. Nic takového. Tohle je pro vás úplně zdarma. No, už musím jít řešit elitní případy, plnit úkoly, prostě s Bohem. Mějte se. Děkuju. Zlato, dej se sprchu.
Udělali jsme to? Já! Nevěřím, že to vyšlo. Ale je to jen dočasné řešení. Co je v těch papírech? Vlastně hodně věcí. Co budeme dělat teď? Hele, potřebujeme hodně peněz a fofrem. Pro většinu dětí to není snadný. Pro nás, jako pro trio Semprini, je to hračka. Tak jo, co máme? Musíme něco vymyslet. Vím toho dost o tom, jak se mají počítat karty. Je to proveditelný. Možná pro tebe. Odjedeme do Vegas, obleču si plášť a... Na sázky budeš potřebovat peníze. Jasně. Tak jo, poslyš. Takže obleču si plášť a vyloupím banku. Vyloupíš banku? Chtěl jsi nápad? Je to nesmysl. Zraňuji štěku. Vybreč mi řeku, co dál? Vybreč řeku. Co? To voda. On byl v té louži. Proto jsme se s ním včera nemohli spojit. Nechápu. Proč vymýšlet nesmyslný nápady, jak vydělat peníze, pokud můžeme říct tomu kouzelníkovi, aby vyčaroval peníze, které potřebujeme? Co teď? Haló? Pane Semprini? Ano, slyším vás, nemusíte křičet, jsem tady. Páni, jste tady. Kde bych měl být? Pane Semprini, máme na vás naléhavou prosbu. Jako? Můžete nám vykouzlit hromadu peněz? Neovládám tento druh magie, já provádím triky, ne pravá kouzla. I kdybych to uměl, snadné peníze jsou vždycky zdrojem nesnází. Já vím, o čem mluvím, teď jsem tady kvůli bezcenné dcerce. Já... Mimochodem, už jste našli Gertrudu Campbelltonovou? Pokud jde... Není zrovna snadný vám to říct, ale... Uběhlo 86 let, co jste zmizel. 86 let? Já to nechápu, jak se mi to stalo? To my nevíme. Pane, je to tak. A ať byla Gertruda Campbelltonová kdekoliv, bude nejspíš... Tak už bude nejspíš mrtvá. Je tady šance. Je to čarodějnice. Opravdu? To je Campbelltonová rezidence. Je to její adresa. Je to vážně ona? To si píš. Tady jsou! Madame Weaverová! Madame Weaverová! Paní Weaverová? Já to měla vědět. Co to děláte? Beru si zpátky to, co je moje! Ah!
něco pro zvláštní příležitost. Sakra byl! Moje učitelka. Po všech těch letech. Kletbo má poslední naděje. Vrať mi konečně, co je mé! Možná to není ten správný přístup. Nebo nejbezpečnější. Je to běžné zaklínadlo. Měla bych být schopná s ním pracovat. Že to není moje věc, ale možná je to proto, že jedna čarodějnice nemůže... Zrušit jiné čarodějnici kouzlo, já vím! Ale já nejsem ledajaká čarodějnice. Jsem madam Vývrová, paní všech kouzel. Není nic, co bych nepřekonala. Jistě, vaše kouzla nic nepřekoná a po dlouhých 86 letech jste úspěšně získala plášť. To samo o sobě vypovídá o vaší síle a schopnostech. Přesto možná, že teď po všech událostech a za 5:12 by bylo na čase spojit se s... Neopovažuj se tady vyslovit její jméno! Tak jo, možná neotvírají, protože jsme děti. Nebo nejsou doma. Očividně nemají rádi, když někdo přijde bez ohlášení. Fajn, a co budeme dělat? Sem prý neřekl, že nám může pomoct. Nemáme ani ten plášť. Hledáte někoho, děti? Chceme vrátit něco, co patří Gertrudě Campbelltonové. Je to moc dlouhý příběh. Má co dočinění s kouzelníkem uvězněným ve žlutém plášti, pravda? Jak to víte? Jsem ta, která ho proklela. Bez urážky... Nevypadáte, že je vám přes 100 let. Doufám, že ne. Tok času se dá zrychlit i zpomalit, když máte správné kouzlo a předmět. Takový předmět plný nejčistší magie a darovaný z lásky přinese nekonečné mládí. Je to dar na celý život. A také prokletí. Být stále mladá, když svět kolem vás stárne. Ta brož, co má Semprýny, je jedním z těch magických předmětů? Ano. Každé zaklínadlo je v časovém cyklu. A trvá nějakou dobu, než se kouzlo může stát trvalým a nevratným. Kletba, kterou jsem uvrhla na Semprýnyho, je na dlouhých 86 let. Byla to veliká chyba. 86 let už z toho důvodu studuji všechny možné formy kouzel, jenom abych našla ten plášť a chybu napravila. Vždyť jsem selhala. Nepočítala jsem ale s nejstarší formou magie, která existuje. A to je?
Šťastná náhoda. Dnes už jen hodiny zbývají do 86-letého cyklu a pak se objevíte vy. Páni. Na tento den se připravují léta. Mám k jeho osvobození všechno. Poslední přísadou je ten jeho plášť. Jenomže to je problém, pokud je to tak. My už ho nemáme. Jo, vzali nám ho. Musím se začít připravovat, jestli chci být připravená včas. Zvládli jste už mnoho. Něco mi napovídá, že víte, co dělat. Kde může být? Já ji viděla jen na jednom místě. Lístky, prosím. Jdeme, tudy. Myslela jsem, že bude zamčeno. Čekal jsem na souboj se zlou čarodějnicí, ale obejdu se bez toho. Hele, podíváme se, jestli tu něco je. Dobře. Možná, že kdybyste zpomalila a... Zpomalila? A byla v té pasti navždy? Žila díky příšerným odvarům a té mladistvé energii, kterou seberu školákům? Začínám se už rozpadat ve švech. To je přesně ten důvod, proč bychom měli důkladně zvážit, jak zapomenout na minulost a zkusit osobit... Už jsem tě varovala. Příště už to nebude s varováním. Co to u všech všude je? Miau. Mourku? Mourku, přes... Mourku, ne, ne, ne! Zlobivý kluk! Ne, ty broky ne! Ne, Mourku. Ne, ne, Mourku. Madam Vývrová? Portálové broky! Kryj se hned! Spíš vím, kam šel. Špatná zpráva je, že nevím, jestli zbyly nějaké portálové broky. Ale to mi nezabrání v hledání. Pan Semprini? Ne docela. On je kočka? Či, či, či.
Či, pojď sem. Pojď sem, kočičko. Pojď sem, pojď. Či. Tam, chyť ho. Jo. Z druhé strany. No. Už ho chyťte. Co asi děláme? Snažíme se. Počkat, já mám nápad. Dělej. Tak dobře. Počkej. Jo. Dobře. Tudy. Jasně. Jeden jsem našla. Je v perfektní kondici. Oh, fantastické. Můžu? Můžeš. No, mohlo být hůř. Už to radši nikdy neřík. Ben, dobře. Ben! Jděte napřed, pokusím se jí zdržet. Co? Ne! Víš, dělej! Jdeme! Pojď! Dělej! Přidej! Charlie, nedokážu běžet tak rychle. Dobře, drž to. Naskoč. Jdeme. Kam ta idiotská kočka šla? Nebudeme si to stěžovat. Mně neutečete. Promiňte. Pozor! Jenom probléhneme. Nenechte se rušit. Promiňte, pospícháme. Promiňte. Jenom probíháme. Nenechte se rušit od zábavy. Říkala jsem snad, že si to nebudeme stěžovat? Jenom mě rozčiluješ. Nevzpomínám si, že bych tě někdy učila. Suplovala jste za našeho dějepisáře. Pana Cunninghama? Jo, v šestý. Na vaší přednášce o krizi jsem usnul. Těž se, ty jeden drzý zpratku! Ty dnešní děti. No, vlastně všechny děti. Jak to, že pořád tak strašně otravujete?
proč jsi to vlastně utíkal? Kde je? Fajn. Já vám to neřeknu. Na to nemám čas. Berto, vezmeme si ho sebou. Co? Pardon. Právě včas. Pojď, pojď. Magický lektvar a kouzelná slova. Nechť zlomí kletbu a on žije znova. Ustupte. Vyšlo to? Se moc omlouvám, je mi to líto, to představení se nepovedlo a byl jsem tak zoufalý. Vím, není to omluva, jen jsem... Děkuji vám za osvobození. Cítila jsem opravdu zdrcující vinu. Tak dlouho. Nikdy jsem vám to neměla dělat. Omlouvám se. Dobře. Pozdě, ale přece. O, děti! Jsem vám tak vděčný za to všechno, co jste pro mě udělali, ale... Kde je váš starší bratr? Pokud uděláš, co ti říká, může být čas od času i rozumná. Nebratříčkuj se s tím vězněm. Ale ona má pravdu. Bylo by snazší pro nás oba, kdybys řekl, kde ten plášť je. Proč ho tolik chcete? Vážně? Tak jo. Takhle vypadá odpověď na tvou všetečnou otázku. V tom plášti je amulet ve tvaru brože a ten amulet patří mně.
Pokud se mi ho nepodaří do konce dne získat, ztratím nekonečné mládí jednou provždy. Víš? Není to tak těžké, ne? Tak to ale není. Ta brož patří Gertrudě. Oh, ne, nevyslovuj to jméno. Ne, ta brož není její. Ona si ji prostě chtěla ode mě na jeden večer půjčit. Já bych to normálně neudělala, ale moje láska k mé sestře byla slepá. Je vaše sestra? Už ne. Hele, kluku. Já ten plášť potřebuju a nemysli si ani na vteřinu, že si ho teď nechám vzít. Jsem už blízko. Takže, pokud nebudeš mluvit, znám způsoby, které z tebe vytlačí ty informace. A věř, že jsou všechny extrémně bolestivé. Poslední šance. Jak se rozhodneš? Špatná volba, kluku. Dost! Řekněte mi upřímně, to vás vůbec nikdy nenapadlo, že nemusíte být pořád takhle zlá? Schovala jsi přede mnou? To ne. Je to pro vaše dobro. Esmeraldo. Ne, tebe tady nechci vidět. Hlavně ne dnes, nemůžeš sem jen tak přijít a... Našla jsi? Nikdy jsem ji nepřestala hledat. Děkuji. Dobrý, jste v pořádku? Jo, jsme v pohodě. Fungovalo to. No, dobrá práce. Bude toho hodně, co musíme dohnat. Předtím ti ale představím opravdové hrdiny. Já byla jsem na vás asi trochu tvrdá. Jen trochu? Hele, 86 těžkých let. Ale neměla jsem se tak chovat. Napadá vás, jak to můžu napravit? O něčem bych věděl. Jen nevím, jestli to spadá do jurisdikce čarodějnic. Ale přijdeme o dům, jestli nedáme dohromady hodně peněz. A to rychle. Jo, získali jsme trochu času, ale nevypadá to moc nadějně. Myslím, že jsme toho času moc nezískali. Slyšela jsem prvních 13 zaklepání. Nebylo to moc tvrdý? Co klouby, jsou v pořádku? Tak skončeme s tou fraškou. Já nevím, o co se tu snažíte a budu předstírat, že je mi to jedno. A stále jsem ochoten předložit stejnou nabídku. Zpomalte, pane. Soudní příkaz pro vás nic neznamená. Na ten zapomeňte. Přečetli jsme si celý tento dokument, ne, že by to bylo nutné, a více než polovinu té věci tvoří články z Wikipedie a jde o sbírání pokémonských karet. Co? Nečetla jste to? Tady. Jen se podívejte. A je mi líto, že se to dozvídáte ode mě. Já sice nevím, jaké měl ten člověk úmysly, ale s jistotou vám mohu potvrdit, že právník to skutečně nebyl. Slečno Fajnermanová, paní Fajnermanová, ta nabídka platí a určitě víte, že je více než štědrá. Nemůžu.
Uvědomuji si, jak moc těžké to pro vás je. Vážně? Ale radím, myslete na budoucnost rodiny. A po dnešku už nebude nabídka na stole. Tohle je ta nejlepší volba. Takže přijmete velkorysou dohodu o vypořádání z vlastní vůle, nebo počkáte, až vám ho banka zabaví v exekuci a nechá vám jen prázdné ruce. Mami. Tohle je paní Vývrová? Zdravím, paní Feinermanová. A ten špatný právník? Aloysius? Zdravím, Gertrudo. Nejsi mrtvý? Jsi hodně zklamaná. Počkat! Já vás znám! Jasně! Vy jste ten příšerný kouzelník! Ať po vás chce cokoliv, nesmíte mu vyhovět! Je pozdě. Mohu ale použít svůj pojistný plán. Mami! Co to znamená? Kam jí vzal? Zase začíná. Nedovolíme to. To je ten muž, kterého jste dnes viděli? Nechápu to, ale tenhle muž chtěl před 86 lety koupit divadlo. Takže zase začíná. O čem to mluvíte? O trojitém kompozitu. Co to je? Je to velice nebezpečný. Téměř až ďábelský. Temný magický rituál, který umí zvýšit moc a vliv. Navíc je tu riziko, že vysaje celý svět do prázdnoty. To je přece krátkozraké. Ale mluvíme o neuvěřitelné moci a neporazitelnosti. Hypoteticky. Je zakázaný celá milénia. Myslíš, že to zkusí znovu po tom, co bylo naposledy? Co myslíte tím naposledy? Před lety si vyzkoušel ten rituál na Bermudách. Byla to katastrofa. Jako bermudský trojuhelník? Doslova katastrofa. Radě trvalo staletí, než to zavřeli. Jako čím? Kam vzal naši mámu? Tohle je váš dům. Říkal jste, že chtěl koupit divadlo. Ano, chtěl. Proč na tom záleží? Každá rekvizita pro ten zvláštní rituál, v tomto případě nemovitost, musí být věnována. Nelze ji sebrat s použitím síly. Bude ale nutné přijít na to, kde je třetí místo. Co jeho kancelář? Oh. To je skvělé. Bingo. Nemusíte tohle dělat. Neumíte si představit, jak dlouho jsem to plánoval. Strávil jsem desítky let sabotážemi kouzelníků v levném divadle a trpělivě čekal na ten správný okamžik, kdy je o to konečně připravím. Váš dům jsem si chtěl vzít už před 15 lety, ale vy a váš manžel jste ho koupili a tvrdě jste na něm pracovali, houževnatí až do samého konce. A vy jste pak měla tolik pracovních nabídek, pořád jste měla práci, už se zdálo, že všechno nezískám včas. Vy jste monstrum. Ať plánujete cokoliv, neprojde vám to. Já už to získám. Nechoďte blíž, jinak skončíte stejně. Myslel jsem, že to znáte lépe. Jste bezmocné, dokud tady vládnu já. Nože, vítám vás v trojitém kompozitu. Nastal čas. Na tohle kouzlo budu potřebovat asistenci ochotného dobrovolníka.
ať je to cokoliv, nedělejte já to. Já se hlásím. Moc rád budu toho všeho součástí. Celé je to velmi působivé. Jen si odstupte. Takhle je to dobré. A mohl byste krotit své vzrušení, dokud vám neřeknu, co je třeba učinit. Ano, samozřejmě. Vy jste posledním dílkem pucný. Takže je velice důležité, abyste to udělal ze své vlastní svobodné vůle. Je vám to zcela jasné? Ano, je, jistě. Výborně. Já od vás chci, abyste vstoupil do toho prázdna a tam našel a získal oko bouře. Je to drahokam ve tvaru pyramidy. Přineste mi ho a já vám splním cokoliv, po čem vaše srdce touží. To zní skvěle. Taky děsivě a hrozně. Můžu mít jednu otázku? Po co jde? Jak mi chcete dát, co bych chtěl? Bez tohohle. Jak chcete to? Kouzelník neodhaluje své triky. Ty blázne, ani netušíš, co jsi způsobil. A? Vážně? Prázdnota se každou chvíli přeruší. S tím se počítá. Nezastavíš mě. Samotná ne. Jo, jsme, mami. Někdo mi, prosím, vysvětlete, co to bylo? No, víš... Ve světě bez kouzel je švindlíř králem. Skvělá práce, Auguste. Děkuji vám. Myslím, že se bude cítit ve vašich rukou lépe. Nevím, jak vy, děti, ale já bych teď brala obyčejný, normální film. Ano, naprostou nudu.
českém znění Ivo Novák, Helena Němcová, Aleš Kajzner, Jan Vatěk, Zuzana Mixová, Tomáš Juřička, Tereza Martinková, Petra Jindrová, Klára Sochorová, Jana Mařasová, Bohdan Tůma, Pavel Dittert, Eliška Beňová, Jan Škvor, Libor Terš, Zbyšek Horák, Alice Bardová a další. Překlad Míša Laversová. Dialogy Soňa Bubníková. Zvuk Antonín Němec. Režie Jiří Brouzdal. Pro Uranii vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska v roce 2024.